můžu se prosím vás zeptat na začátek, jsou tady mezi námi učitelé? Můžete mi dát vědět? Výborně. Jo, vidím vás. A jsou tu mezi námi někteří, kteří ještě vychováváte nebo se pokoušíte vychovat své děti? Jako rodičové. Perfektní, děkuju. A ještě poslední otázečka, mě to fakt pomůže. U koho se to spojuje, ty role? Učitelé i rodičové. Můžete ještě jednou? Výborně, výborně, dobře. Tak já se k vám ještě vrátím. Já, když jsem se chtěl stát učitelem a nastoupil jsem před nějakými 30 lety na pedagogickou fakultu, tak nám tenkrát říkávali, že škola má být dílnou lidskosti, nikoliv mučírnou ducha. A to nás právě čeká ve školství, říkali. A mně vám to už tenkrát přišlo podezřelé. Nedávalo mi to smysl, protože přestože se proklamovaly takovéhle krásné cíle a vize, tak mně samotnému ten vzdělávací proces, který jsem prodělával zrovna, spíš připomínal pořád tu mučírnu, než tu dílnu lidskosti. A tak mi to nešlo na rozum a chtěl jsem to pochopit a hlavně se mi líbil ten výrok a říkal jsem si, Komenský, nic o něm pořádně nevím, musím se na to podívat. Jak to teda myslel? Co je to dílna lidskosti? A začetl jsem se. Napůjčoval jsem si všechny ty didaktiky a informatory a Orbis Pictus. Prostě jsem ho přečetl a normálně jsem objevil klenot. Opravdový poklad, který jsem nečekal. Vlastně, já, aby to špatně nevyznělo, ale já to asi musím říct, já jsem se vlastně do Komenského zamiloval. Akademicky. Manželce jsem to říkal, když jsme se brali, už 25 let nám to toleruje. A já bych se s vámi chtěl dneska o ten klenot podělit. Dovolte mi uvést to takovou ilustrací. Naše děti od 1. do 9. třídy stráví ve škole 8200 hodin. Když se to zprůměruje a spočítá, je to 8200 hodin. Prosím, nenechte si ujít to číslo. Děti by mohly dělat miliony věcí a popravdě miliony let je dělali, ale teprve nedávno, konkrétně u nás v Rakousku-Uhersku v roce 1774, jsme dětem řekli, ne, miláčku, nebudeš si tamhle běhat nebo lozit nebo něco dělat, tady budeš a budeš se učit. 8200 hodin, to vypadá, že to je něco pro nás jako společnost hodně důležitého, že chceme takovouhle luxusní, bohatou časovou investici. Takový vzdělávací kurz. Co od toho čekáme? Co se má za to ohromné množství hodin stát? Co děti musí prostě dostat, získat za takovouhle dobu? Co je to podstatné, to zásadní, to přes co vlak nejede? A naopak, co je to vedlejší, druhotné? A když se to nestihne, tak se vlastně nic nestane. Co se za těch 8200 hodin má s dětmi ve škole stát? Jsou to láčkovci? Nebo africká pohoří? Nebo nínatý i tý i čitý? A co to je? Znalosti, dovednosti, kompetence, OK. Já vám řeknu, co říká Komenský. Jeho odpověď na tuhle otázku zní, je to charakter. To zásadní je charakter. Proč charakter?
on to říká různě, různými slovy, někdy řekne mrav, někdy morálka, někdy humanitas, lidskost, někdy dignitas, lidská důstojnost, někdy charakter, já budu říkat charakter. Proč zrovna charakter? Má na to krásnou odpověď a ta odpověď zní takhle. Člověk učený, ale nemravný, jest břemenem země. Slyšíte, co to říká? Člověk, který by měl všechny znalosti, všechny poznatky, všechny informace, všechna data, ale neměl by charakter, tak je vlastně na obtíž. Tak je problém, je břemenem pro nás všechny ostatní. Dokonce Jinde Komenský říká, on napsal asi 250 knih, Grafoman jeden, takže on to říká opravdu různě na různých místech. Ještě jinde on řekne, že čím je vlastně člověk učenější, znalejší, vzdělanější, ale bez charakteru, tím je nebezpečnější. Do omrzení po celý život opakoval, že vzdělání celého člověka, slyšíte to celého, to znamená, že už v 17. století měli problém, že vzdělávali jenom kousek z člověka a na to ostatní se zapomínalo, tak on říká, vzdělávání celého člověka zahrnuje informáre a formáre. Nestačí, aby člověk byl informovaný, je třeba, aby také byl formovaný. Protože informace bez formace dělá z lidí akorát chytřejší ďábly. Člověk učený, ale nemravný je s břemenem země. Napadá vás někdo konkrétní? Prosím, nenechte si ujít tohle, co Komenský říká, je opravdu radikální pedagogická nebo filozoficko-výchovná koncepce. On tím vlastně říká učitelům, vy matikáři, fyzikáři, chemikáři, vy nejste matikáři, fyzikáři, chemikáři, vy jste učitelé charakteru. A děláte to zrovna u příležitosti matiky, fyziky, chemie a podobně. Je to úplně naopak. Není to tak, že jako učíme poznatky a aby se neřeklo, taky trošičku poformujeme tu osobnost nebo charakter. Komenský říká, je to naopak. Formujeme člověka, a formujeme ho, když učíme zrovna tohle, nebo tamhle to, nebo kotou letmo. Prostě jde o člověka, jde o lidskost. Dobře. A že vy se mě teď chcete zeptat, a jak se to teda dělá? Komenský si položí někde v Pampédii, v Vševýchově, na úvod otázku, kterak učiniti, aby člověk znal dobré, chtěl dobré a konal dobré a to, i když se nikdo nedívá. A já jsem si říkal, tyjo, jestli někdo zná odpověď na tuhle otázku, to by vyřešilo ledacos, i když se nikdo nedívá. Takže integrita charakteru taková, že je jedno, jestli jsem u toho viděn nebo nejsem, protože já to nedělám na oko. Takovýhle já prostě jsem. Já vím, co je dobré, ale vím, že to nestačí. Já taky musím chtít dobré. Takže od zítřka začínám. Ale ani to nestačí, protože já si přikážu a pak se neposlechnu. Že? Takže ještě je potřeba se nějak sebrat, jít a udělat to, vykonat to. A i když se někdo nedívá, tyjo, jak se tohle dělá? Jak se tohle dá zařídit? Jak se tohle dá vychovat? A Komenský ve Velké didaktice a na mnoha jiných místech odpovídá. Já normálně mám na tuhle otázku semestr. Já teď mám jenom malinko času, že vám předložím jednu jedinou, ale za to možná nejzásadnější. Dovolte mi uvést takhle. Zkuste si představit nějakého téměř dokonalého učitele. Já nechci jako nic. Dosaďte si tam svého hrdinu. Prostě učitele, který dělá téměř všechno správně. A ještě nám z výzkumu, když se ptáme, dětí vychází, že docela jako významný faktor je,
a je s ním veselo. Komenský říká, žádný žert, kratochvíle ani hra mu není cizí. Tak máte představu takového člověka, takového učitele, jestli jste zažili blaze vám, jestli ne, tak si zkuste představit. Téměř všechno dělá správně. A teď Komenský říká, i kdyby se našel někdo takový, téměř dokonalý, jo, víme, že nikdo není, ale tenhle se blíží, i kdyby se našel dokonalý učitel nebo vychovatel, to je, jako teď co zazní, je ohromné antropologické konstatování. Dítko přesto zhřeší. Já vám to přeložím, jo. Vy se můžete jako učitelé rozdat, rozkrájet, po nocích děláte přípravy, chystáte se a oni vám, ti hajzlíci, například ukradnou třídní knihu. Vždyť já vás mám rád. Proč myslíte, že tu na vás řvu? Co s tím? To dítě prostě udělá něco. A teď nemám na mysli, teda Komenský nemá na mysli, on rozlišuje kvalitu hříchu. Takže někdy je to jako, že se nad tím mávne rukou, protože to dítě ani nechtělo, nebo klukovina, nebo něco nedůležitého. Ale pozor, někdy dítě chtělo. Děti umí být potvory. Podívejte se na něj. Zákeřné, záludné, zlomyslné, úmyslné. Prostě někdy člověk, a dítě je taky člověk, někdy chce člověk být zlý. A udělá to. A teď co s tím? Naučte dítě pokání. To je poněkud archaický pojem, který se nám vytratil ze slovníku našich pedagogických pojmů. Komenský tím má na mysli jednu z největších statečností lidských, totiž postavit se k tomu čelem, přiznat, umět se pokořit, protože mnohem snazší je to svést na někoho jiného, nebo se z toho nějak vykecat, nebo relativizovat vinu, nebo tak. Ale postavit se k tomu zpříma, přiznat to a jestli jsem někomu ublížil, tak říct, promiň, odpust. Jak se to učí? Jak se učí takové pokání? Vzorem. Neučí se to přednáškou dobře. Víš, pokání mé milé dítě je když. Ani se to neučí dobře, já nevím, třeba výhruškou. Kaj se zmetku. Žádná z těch metod nejlepší je vzor. Příklad. A kdy a jak? No právě když já něco zvorám, když já vychovatel zhřeším, když já se proviním, když já udělám něco, co jsem neměl a udělám, že jo. Neudržím se, vylítnu nebo cokoliv prostě a děti na to mají senzor. Jo. Když já, který jim mluvím do života, co mají a nemají, pak já sám se lžu, tak oni to hned ví. A to, co udělám v ten okamžik, kdy já se lžu, je naprosto zásadní pro charakter toho dítěte. Není žádného pokroku v charakteru bez pokání. A jestli to dítě ho neuvidí, nezažije, já mu ho nepředvedu, protože já v ten okamžik bych se začal vymlouvat, vyviňovat, svalovat, relativizovat, bagatelizovat, tak tomu dítěti říkám, vidíš to? Tak víš, co máš dělat. Ale pokud já se k tomu postavím statečně, tak tomu dítěti ukážu, co je to pokání. Bez kázání, bez přednášek, bez příkazů, bez pohrůžek.
já to ukážu svým příkladem. No není to klenot. Nevytratilo se nám to trošičku z našeho pedagogického diskurzu. Dovolte mi uzavřít na závěr takovou dvojí výzvou. Jestli mě posloucháte jako rodičové a záleží vám na charakteru, vy vidíte, vnímáte to, že to je opravdu něco důležitého, lidskost, charakter, dobro. Chcete, aby ve škole se nepěstovaly jenom poznatky, ale lidskost. Chtějte to, očekávejte to, poptávejte to. Běžte za svým učitelem nebo za svým ředitelem, za svou školou a řekněte, hele, já vám tady svěřuju svoje dítě na 8200 hodin. A já bych chtěl víc než Láčkovce. Máte nějaký plán? Jak to budete dělat? Já bych chtěl charakter, osobnost dobrého člověka. Pojďte mi s tím pomoct. Já budu spolupracovat. Ale je potřeba to chtít, očekávat. Hele, když jsme dokázali zařídit jogurty do škol a pomeranče do škol, to by bylo, aby nebyl charakter do škol. Ale musíte to chtít. A jestli mě posloucháte jako učitelé, máte 8200 hodin. To je ohromná moc, to je ohromná kapacita. Za tenhle čas můžete změnit svět, protože můžete zanechat brázdu v tom dítěti, která zůstane. Za tohle ohromné množství hodin vy toho strašně moc řeknete, předáte, povíte, předvedete. Něco z toho děti zaslechnou, něco přeslechnou. Něco z toho pochopí, něco nepochopí. Něco si zapamatují a něco zapomenou. Ale garantuju vám, že to, co nezapomenou, je, jak jim s vámi bylo. A to je charakter. Díky.